Centrální pražský stavební úřad má být důležitým opatřením v rozhýbání výstavby v Praze. Myslí si to část pražských radních, která prezentovala své priority pro první polovinu letošního roku. První koncept je už na světě, ještě ale nemá podporu v koalici. Diskutovali jsme to teď u paní ministryně Dostálové na té schůzce, která byla s panem primátorem, a pořád to vnímám jako za velmi důležitý téma. Dneska se velké infrastrukturální akce typu Radlická radiála nebo 511 povolují na těch místních stavebních úřadech. Ty to jistě zvládnou, protože jsou tam prostě schopní lidi, ale je to prostě na hraně. Jo, tak pro ty infrastrukturální akce je to jednoznačný. Centrální stavební úřad má pomoci rozhýbat pražskou výstavbu a mimo jiné i zlepšit dostupnost bydlení. Kromě revize bytového fondu pak patří mezi priority i zmapování sdíleného bydlení, což je podle radních problém. Praha nemá dostatečný přehled o tom, které byty jsou pronajímány krátkodobě přes ty digitální platformy, jako je například Airbnb. Jednáme s touto digitální platformou, ona má zájem uzavřít memorandum a my bychom měli zájem o poskytnutí informací tak, aby se mohli skutečně z tohoto krátkodobého ubytování vybírat příslušné poplatky. To už je podle opozičních zastupitelů běžné v jiných evropských velkoměstech, například v Paříži. Pokud si někdo pronajme byt přes Airbnb, tak rovnou z té aplikace jde do městské kasy poplatek za bydlení a jde naskenovaný dokument, respektive pas nebo nějaká občanka pro policii, to znamená, že všichni vědí, kdo je kde ubytován. V tuto chvíli vedení Prahy shromažďuje informace z jednotlivých městských částí. Do 2 až 3 měsíců by tak měla být k dispozici data, která prozradí odhad, o kolik peněz vlastně Praha kvůli sdílenému bydlení přichází. Jan Varga, Televize Praha.